Tady stůj. Takhle kopnu, dobrý. A udělám zvuku to. A tam ještě. Ne, to já si tak nemyslel. Start twerking like Miley. Ne. Teď do vodu. Ježišpá, jak tomu... Tak, takhle. Zase šampon, jak se mám umít? Já umím. Tati, proč tu kupuješ jednou vrství toaletní papíry? Jak se mám vytřít pedál? Sděš trošku. To byl pas serious business. To nebylo tak funny. Nissan, neumí. Jak se snaží.